Co budeme dělat? Musíme něco vymyslet. Co je? No, divím se, že tě tahle celá situace moc netrápí. Dokud mám čipsy, tak jsem spokojený. Vážně nikdo nechcete? Jsou fakt dobrý. A mimochodem, mají 50% méně tuku. Nech si chutnat, dík. Takhle, já bych nápad asi měla. Až bude chtít Lucie opět otevřít dveře, nebo Alex, je mi to jedno, tak já už budu stát u dveří a pořádně jebnu pánvičko. No, a je to. Jo, kdyby to tak jednoduché bylo. Možná by to vyšlo. Možná jsem na něco přišel. A je to tu zas. Vědátor. Tak co? Na co jsi přišel? Moc vtipný. Myslím, že tohle místo jsem už někde viděl. Ale kde? Adame, ty jsi 100% musel vidět. Co, já? Jo, už mi to vychází. Už to dává všechno smysl. No tak, soustřeď se. Co ti to připomíná? Jako plesnivý sklep? Já mu nevím, na čem jedeš, ale chci to taky. Danieli, musíš se vyjádřit lépe. Jako kdybys to vysvětloval malému dítěti. Nebo blbečkovi. Dobře, vysvětlím to jinak. Pamatujete si sklep, kde byl zavřený David? No. No, tak tam byly zavřený záhadný dveře. A ty se skokal přes tu dírku. Co jsi tam viděl? No, místnost, kde byly schody. No, asi tomu moc nerozumím. Ne, ne. Počkej. To je ten sklep? Co jsem viděl? Ale ty, to nedává smysl. A jo? To by dávalo smysl. Koukejte. Ten vchod do sklepa, který patří chatě, kde bydlíme, je docela daleko od té chaty, že? Je blízko k lesu. No a když vyjdete do toho sklepa, tak je taková dlouhá chodba, kde je hrozný bordel. Pamatujete, málo jsme se tam zabili. No a já si myslím, že ta dlouhá chodba je pod tím lesem, která vede přímo k té soukromé chatě. Chápete, je to celý propojený, jenom jsme neviděli tu soukromou chatu, protože ten les je strašně hustý. Rozumíte mi? Já vím, že to asi moc nedává smysl, ale trošku zapřemýšlejte. Jo, tak tomuhle už rozumím. No to si děláte ze mě prdel. No mě jebne. Takže vy chcete říct, že jsme úplně zbytečně chodili přes hory doly, pole nepole, jenom a potom, aby jsme zjistili, že vlastně jsme teď u naší chaty? Jo, tak nějak. Líp bych to neřekl. Počkej. Když se podívám správným pohledem, tohle jsem viděl. To znamená, že dveře musí být tady. Bombex! Chtěla by to něco silnějšího. Dveře jsou asi za tou policií. Kluci, pojďte mi pomoct. Chcete nějak pomoct, kluci? Prosím tě, vůbec. Ty tam radši stůj a dělej, že jsi pěkná. Tak jo, kluci, na 3, 2, 1... No tak to mě poser. On je tu fakt vchod? Pěkný. Hele, tady je ta dírka, přes kterou jsem koukal. A počkat. Cože je to? To se mi nějak nezdá, je to na mě moc jednoduchý. No, aspoň, že jsem měl pravdu. Ano, je to jednoduchý.
Vedneš zadek a půjdeš. Teda ještě to musíme otevřít. Ne. Ne, Alex ví, že Daniel s Klárkou, aspoň oni, nejsou hloupí. Musí vědět, že by jim to došlo. Tohle se mi nezdá. Ale taky se mi to nezdá, nemysli si. Ale už na to seru. Chci domů a chci toho parchanta poslat za mříže. Možná to ví. Možná si to uvědomuje a má něco v plánu, ale pro nás je teď důležité se odsud dostat a až pak na místě vymyslet plán. To je teď důležitý. No dobrý, víte co? Nechte ten diskuzní kroužek. Mě by teď spíš nejvíc zajímalo, jak chcete ty dveře otevřít. Nemá to žádnou kliku, žádnou takovou tu bambulku nebo co, jak otevíráte, ne, nevíte. No prostě, čím to otevřete? Počkejte, možná to má nějaký zvláštní systém, jestli mi rozumíte. Přesně vím, co myslíš. Buď zatáhnutí za knihu nebo za svícen, že ano? Jo, ale kniha to není, ani svícen, takže... Co by mohlo být dalšího? Kámen. Jo, kámen. Takže musíme hledat kámen, který můžeš nějak pohnout, zmáčknout nebo zatáhnout, cokoliv. Hledejte. Klárko, já nechci nic říkat, ale nejsme v Indiana Jones. Tady. A nebo jsme. Ty jejich přeci buď byli šáhlí, anebo geniální. Tak co? Jdeme domů? No, tak jo. Já nevím jak vy, ale já jdu. Ale co Lucie? Třeba není tak špatná, jak si myslíme. Jen je to pro ní také těžké. Je to její bratr. A nevíme, může jí něco udělat, já... Gabčo, prosím tě, neboj. Ona si poradí, věř mi. A jak říkáš, je to její bratr a ona je jeho sestra. Takže jsou rodina. Nic jí neudělá. Věř mi. Pojď, musíme najít učitelku a už konečně tohle všechno vyřešit a jet domů. Pojď. Přesně. Kámo, kašli na to. Ona se to stejně nezaslouží. No dobře. Jako, je to super, ale... Pořád se mi to nějak nezdá, mám z toho špatný pocit. Ale já tě chápu, ale nezapomeň, že ona je taky docela dost nebezpečná. Zapomněla si, co udělá Danielovi, nebo co chtěla udělat Davidovi. Jo, máš pravdu. Promiň. Čau, Hanko. Pane bože, to je snad poprvé, co tě ráda vidím. Sorry. Ježíš, ahoj. Tak kde sakra jste? My vás všichni všude hledáme. Dobrý, prosím tě. Řekni mi, kde je učitelka? To je teď důležitý. No, šla za vámi. Počkej, jak šla za námi? No, do nějaký spíže? S nějakou holkou, vůbec ji neznám. Do spíže? Tak tohle jsem slyšet nechtěla. Ty vole. Vážně? Našla naši spíš? Co je, kámo? Teď ví o našem tajným místě. No, nevím, jestli se sem ještě vrátím. Počkejte, doufám, že nechcete za ní jít. Dobrodružství teprve začíná. Helejte, nechci vám do toho kecat. Ale jsme tým. Teď jsme prostě tým. A myslím, že bychom měli rozhodovat všichni. Mně se tam nechce zpátky, jasný? Sorry, holky, ale má pravdu. Měli bychom hlasovat. Cože? Děláte si prdel? Vždyť je to vaše učitelka. No právě. To není možný s vámi. Kluci, já chápu, že jste unavený. Ale ta ženská nepřemýšlela ani vteřinu a šla nás hledat. Uvědomujete si to? Hele, jsem unavený, takže to vysvětlím stručně. Nejme, co se děje tam dole. Mohla teď najít ten samej tunel, co my, takže
co uvidí zhroucený most. Řekne si, tak tady určitě nejsou, vrátím se zpátky. Vrátí se zpátky, jsme tady, hej, dobrý den, manželko, a ona, kde jste byli? Bém, bém, cá, facka, tam, sem, zpátky, dolů, nahoru a jedeme domů. To je nejlepší varianta. Ta horší? Nevíme, co bylo v tom čtvrtém tunelu. No a to je právě ten důvod, proč tam za ní jít? Kluci, ona je tam úplně sama. Může si něco udělat. Může se cokoliv stát. No, teoreticky tam sama není. Má tam tu holku. I když tam moc nepomůže. Ty vole, kámo. I doufám, že ta ženská si nevybrala ten čtvrtý tunel. Protože říkám, že tam nejdu. Ale já nevím, ale něco mi říká, že si vybrala čtvrtý východ a tam zůstala. Tak tohle jsem nečekala. Musí být uvnitř. Ale, paní učitelko, to je nám další návštěva. Alexi, tak tady jsi. I hned půjdeš se mnou a jdeme na policii. Je ti to jasné? Ne. To vy se mnou půjdete. Víte co? Já na to seru. Jo, seru na to. Jdeme tam. Vyspím se snad v příštím životě. Výborně. Tak jdeme. Paní učitelko! Paní učitelko! Paní učitelko! Víš co? Dobrý, stačí. Očividně nikdo jiný tě neslyší než my. A já toho mám už plný zuby. Tak tě laskavě poprosím. Drhovo! Já i tak hledáme jiné. Se ještě stěžujete. Klid. Klid. Já jsem unavená. Ahoj lidi. Ty kule. Proč všichni tohle dělají? Hanko, můžeš mi vysvětlit, co tady děláš? Ne. Tohle nehodlám trpět. Ne. Buď ona, nebo já. A věřte mi. Já jsem lepší, takže... No dovol. Já se tu snažím všem vám pomoct, ano? Pomoc, ty. Spíš chceš lézt do prdele. Aspoň je nás víc lidí. Čím víc, tím líp. Danieli, tak co? Našel jsi? Bohužel tam taky není. Asi vybrala ten čtvrtý východ. Horší je, že nevíme, co se tam děje. Super. Takže ta horší možnost. Jdeme. Ne. Já se rozčilovat nebudu. Zrovna jsme se odtamtud vrátili. Tohle je za trest, opravdu. Mimochodem, aby jsi nemyslel, že jsem k ničemu, tak jsem vzala nějaké jídlo. Takže, jestli máš hlad, něco mám. No dobře. Tak jo, musíme vymyslet plán. Tak jo, zatím jsem moc to nestihla vymyslet, takže vím, že se vám to nebude líbit, ale myslím si, že by bylo nejlepší se rozdělit. Rozdělit se? Víš, jak to posledně dopadlo? No právě, ale tady si myslím, že nemáme na vybranou. Asi začnu u kluků. Rozdělala bych Adama s Davidem, že půjdou jako první hlavním chodem, aby Alexe rozptýlili. Počkej. To je diskriminace. Kámo, to, že jsme kluci, neznamená hned, že musíme být v první linii. Rozumíš? Jo, no. David má pravdu. Proč vždycky my, kluci, máme dělat to nejhorší, ha? Adame, už konečně měj koule. No tak počkat, tahle debata už tady proběhla. Víte, že koule jsou nejslabší místo? Kámo, teď ne, ta nepochopí.
No, takže kluci, jste ochotný to pro nás udělat? Ok. Fajn. S vámi se nedá dohodnout. Výborně. Dál bych rozdělila Clarku s Danielem. Dává mi to větší smysl. A vrátíte se zpátky a půjdete sklepem, který opět projdete. Takže vlastně skončíte tam, kde jsme skončili my ve sklepení, v téhle chatě. Budete to hlídat, dokud neotevřeme, a tam bychom mohli případně uvěznit ty dva. Jo, tak to nebude asi takový problém. Jen nám to chvíli potrvá, než tam dojdeme. Jo, souhlasím. No jasný, my tady počkáme na vás. No a zbýváme my holky. Já, Anaty a Hanka. Až vzala bych to možná nějak ze zadu, oknem, nevím, měli bychom to zkontrolovat. Ty vole, já se omlouvám, ale já to říct musím. To je jak ve filmu Mission Impossible. Znáte ten film, ne? S Tomem Cruisem. Amatéři. Čauky. Tak, ale vidíte? Proč to všichni děláte? Ty vole, jako, lekl jsem se taky, ale... Kámo, asi máš černý svědomí. A kde jsi to vzala? No, to je asi teď jedno, ale viděla jsem, jak Alex odnáší učitelku a mě si nevšimnul, tak jsem se schovala. Každopádně chci vám říct, že ta chata má zadní vchod. Poslouchala jsem, co říkáte. No, zadní vchod se nám zrovna bude hodit. Hej, ale to je super. To je hodně užitečná informace. Jsi dobrá? Jo, děkuju. Tak co? Rozdělíme se? Jo, určitě. Tak Dané a Klárko, můžete asi jít, no. Držíme palce. Dobře, tak přeju nám všem hodně štěstí. No, hlavně buďte vy opatrní. Čau. Potřebuji na záchod. Hanko, půjdeš se mnou? No jasný, asi potřebuji taky, takže dobrý. No a co se vůbec stalo? No, nebudeš mi věřit, ale je to dlouhý příběh. Ale jo, řeknu ti jo. Pojď, půjdem si tam sednout. To je zase den. Snad to nebude čím dál tím horší. Je ti něco? To se teď nehodí. Prosím tě, ty víš, kolik věcí jsem udělal, které se zrovna nehodily. Prostě mi to řekni, já nechci, abys byla smutná. No, opravdu je mi to blbý, ale líbí se ti Hanka? Co? Ani náhodou, ta holka je strašně hloupá. Jak tě to vůbec napadlo? Hele, vím, jaký jsem, ale mám taky nějaký priority, jo? Já ani nevím, jak mě to napadlo. A viděla jsem, jak jsi byl nadšený z toho, že byla užitečná a přinesla jídlo. Jo, tak. Myslím tě, ty kapeš jídlo, je jídlo a ty jsi ty. Záleží mi na tobě. A mě na tobě. No, jsme tu zpátky. Tohle mi fakt nechybělo. Stejně je to šílený, co? Řekneš si, že jedeš na týden v klidu nahory a ono se pak stane tohle. Jo, šílený. Na to, kolik let sem jezdím, tak to byla fakt nuda. A možná to bude znít blbě, ale jsem možná trošku ráda, že se něco děje a že jsem vidět, protože jsem pro všechny vždycky byla neviditelná. Hele, není to vůbec blbé.
Jo, to, co se nám teď děje, je trošku přes čáru, ale chápu za tebe, že konečně se ti dostává nějaká ta pozornost. A mrzí mě, že jsem se ti tolik nevěnoval. Víš, upřímně, líbíš se mi už od začátku, jen jsem se hrozně styděl ti to říct nebo tě oslovit. No, možná tomu neuvěříš, ale měla jsem stejný problém. Hrozně se mi líbíš. Já to udělal. A cítím se skvěle. Tak jo, jdeme, ať na nás dlouho nečekaj. Mohl bych ti dát znova pusu? Co to je za otázku? Samozřejmě. Musíš. No a to je celý. Jo! A asi jsem tu něco přerušil? Ne, Ademe. Jdeš ve skvělou chvíli. Ne, ne, já, sorry. Klidně pokračujte, jako kdyby jsme tu nebyli. Vole, tobě jebe? Neřeším. Dobrý, tak kde jsou ostatní? Ať se přidají taky, ne? Kde vůbec Natálie? Počkej, a jo vlastně. Už je to nějakou dobu, co jsou pryč. Nestalo se jim něco? Ne, kravina. Znám Natálii. Vždycky se snaží co nejrychleji udělat svou potřebu. Nesnáší, když si myslí, nebo já, když jsem si myslel, že sere. Aha. Zajímavé, ale to má asi takhle každá holka. No, nevím, asi jsem už jenom majetnická a bojím se úplně zbytečně. No, tak asi svou potřebu dělá, tak bychom chvíli počkali, ne? Adame, nechtěl bys ještě povyprávět něco Hance? Já už jsem vše řekl a myslím, že docela dobře. Jo, aha, jo, no. Já si myslím, že by byl dobrý nápad jít hledat Natálii. Jo, jo, taky si myslím, něco mi říká, že není v pořádku. Hovado. Tak jo, jdeme? Bože, mě hrozně mrzne prdel. To mi povídej, už tak se cítím nemocně, nesnáším zimu. Čím se mám jako vytřít? No, jednoduše, prostě se nějak zakvedlej a oblikni kalhotky. A co? Jakože... Fuj. Tohle není pětihvězdičkový hotel. Prostě to udělej. Okej, no. Těle, ani kaloty jsem si nestihla oblíc. Naty? Wow. Lidi, myslím, že je víc jak v pořádku. No konečně. Už jsem si říkala, kdy vás napadne nás kontrolovat. Máme tu překvapení. Ty vole, já říkal, že máš dobrou pravačku. Dobře. Budu si muset na tebe dávat příště pozor. Jsi fakt nebezpečná. Tady je důkaz, že ženská intuice neklame. Už zas. Mě už z téhle situace jebne. Holky, vy jste aspoň v pořádku? Nebo... No, já jsem v pohodě, jak vidíš. Mě nic neudělala. Nebo spíš nestihla. Měla jsem rychlou reakci. Ale Hanka dostala pořádně do hlavy. Asi už jsem v pohodě. Je mě hrozně bolí hlava. Ale
Myslím si, že to není otřes mozku. Teda doufám. Nikdy nevím. Zlato, upřímně, horší už to být nemůže. Chceš opravdu podpora na ty. Na něco, já si myslím, že bude nejlepší, kdybys zůstala venku. Třeba nám i tím hodně pomůžeš, když zůstaneš. Že, Naty? Jo, Gabča má pravdu. Myslím, že budeš možná i užitečnější venku. Kdyby náhodou se něco pokazilo, tak přijdeš a vlítneš tam. Když to tak říkáte, to zní taky dobře. Tak jo, lidi. Nechci dělat tady ze sebe chytrýho, ale nemáme moc čas, aby na nás dlouho nečekal zase Daniel s Klárkou. Musíme si pohnout. Souhlasím. Co uděláme s ní? No co asi? Zas bych ji přivázal k stromu. Jen tehdy poslouchá. Mimochodem. No a pak bych ji tu nechal a odešel. Co? Neřešme, aspoň nebude dělat problémy. Bude jenom Alex. Děláš si srandu? Víš, jak to může být nebezpečné? Může se stát cokoliv. Jako, chápu, udělala věci, které udělala, ale my takový být nemusíme. Nebo se to? Nechal? Ale nemám jí ráda, jo? A nevěřím jí, ale jo, tohle mi nepřijde v pohodě. Holky, sorry, ale jste fakt naivní. Od tebe jsem to Natálie nečekal, upřímně. Už dostala od nás šanci. Já bych se na ní reálně vysral a prostě šel najít učitelku a čus, ať si s ní poradí Alex. Ale rád bych tomu řekl i svůj názor, ale pořád souhlasím s Davidem. Je to tak? Upřímně, má pravdu. A nebo zkusme vymyslet něco jiného. Něco jiného. Dobře, víte co? Mám nápad. Klidně jí svaž pro lepší pocit vás všech. Ale až to tam dokončíme, tak zavoláme policii a hned jim sdělíme, že tu je. Nenecháme jí tu, ano? OK, rád jí předám policii. Jo. Hele, já vím, že ona si nezaslouží naši dobrotu. Uvědomuji si to. Ale nechci být jako ona. Chci být lepší. Moudřejší ustoupí. Tak jo, postaráte se o to, kluci? S radostí. Tak pojď. Tak jo, je to tady. Kluci, vy svůj plán víte. My dvě budeme ze zádu, takže hodně štěstí a buďte opatrný. Yes. No, hlavně nedělejte kraviny. Moc ho nenaštvete, jo? A my se o to postaráme. Jsem připravený jak nikdy dřív. Nazdar, hovado. Doufám, že nerušíme. Je, dobrý den, paní učitelko. Za vámi zrovna jdeme. Dobrý den, paní učitelko. Rád vás vidím. Kluci, jste v pořádku. To je dobře. To je snad poprvé, co vás tak ráda vidím. Upřímnost cením. Ticho! To stačí. Já věděl, že přijdete. Ale netušil jsem, že jen vy dva. Kde jsou ostatní? No to víš, nechali jsme je na chatě. A všechnu špinovou práci uděláme my dva. Jo, zrovna ty bys něco měl vědět o špinové práci, že? Víš, ono je docela těžké věřit ostatním. Však to víte. Takže si myslím, že mi lžete, kluci. Kámo, upřímně, mě je úplně jedno, co si myslíš. Přišel jsem s Adamem, vezmem učitelku a ty půjdeš za mříže. Jo, to by se vám líbilo.
Ale takhle jednoduché to nebude. Gabčo! Pusto! Tak tohle si posral, kámo. Sakra! Co jim to tak dlouho trvá? Na zdraví, já nevím. Ale doufám, že se nic nestalo. Počkej, slyšíš to? Jak kdyby se tam něco dělo. Tak to si posral. Dobrý kámo, máš ho. Gabi, jsi v pořádku? Jo, v pohodě. Nic moc, Adame. S radostí. Držíš se? Dobře. No tak, lidi. S vámi je taková nuda. Přímě. Čekal jsem od vás víc. Ale to asi bude tím, že jste hodně unavený. Takže chápu. Ale líbí se mi to. Užívám si to. Kámo, jsi v pohodě? Jo. Musíme ho dostat. Jo. Hele, mám nápad. Půjdem na něj dva. Já ho vezmu za ruku z jedné strany, ty z druhé. Jasný? Jo. Co se tam šeptáte? Víte, že je neslušný šeptat před ostatníma. Teď. Držím ho. Co to? Já nevím, ale dlouho takhle nevydržíme. Lidi, já se tam nudím, tak co? OK. Počkejte, kluci, já se o to postarám. Ty hajzle tady máš. OK. Kámo, vy holky jste nebezpečný. Dobře, Hanko. Tak tady pánvičku nepotřebuješ. Do koulí je vždy jistota. To mi říká mamka. Do prdele. Moje koule. Kluci, nestojte tam, chytněte ho a odneste do sklepa. Ještě uteče. Ne, jo, bože. Klárko? Dane? Ano, jsme tady. No konečně, co se stalo? Máš pro vás? No jasně, mám. Super, svaž ho prosím. Tak pojď ty hovado. Co to děláte? Nechte mě do prdele! No tak pojď, tak. Myslíte si, že tohle mě zastaví? Ani náhodou. Aspoň na chvíli, ano. Ty vole, bych ti teď nejradši vrazil. Ale nejsem kreten jako ty. No a co teď? Můžu jenom doufat, že nemá dalšího sourozence. Zavoláme policii. A jak vlastně zavoláme policii, když nemáme mobily? A jo, to nám vůbec nedošlo. A není tady takový ten telefon, co používali naši předci? Prý předci. Oh, bože, já vždycky něco řeknu. Prostě je babička s dědou. Bombex. Ježiš, učitelka. My se strašně moc omlouváme, úplně jsme zapomněli, že tu jste. Ukažte, já vám pomůžu rozvázat ten provaz. Děkuju, Gabčo. Jasně. A jste v pořádku?
Nic vám neudělal? Jo, já jsem v pohodě, nic mi neudělal. Jen je to pro mě strašný šok. Je to na mě moc. Vy kluci jste v pořádku? Ta bitka to byla šílený a jsem na vás opravdu pyšná. Já jsem v pohodě, paní učitelko. Zažil jsem i horší rány, věřte. Přesně. A když to řeknu blbě, tak aspoň jsme konečně zažili pořádnou bitku. A ne tu vesnickou. No, myslím, že bychom měli řešit tuhle celou situaci s policií a asi by bylo i dobré to říct rodičům Alexe a Lucie. Máte na nich ten kontakt? Jo, policie je dobrý nápad. Naštěstí se tu pohybují blízko kvůli už jenom zasněžení. Takže to je v pořádku. Co se týká rodičů, tak jsem se dozvěděla, jakmile jsem se vrátila zpátky na chatu, vy už jste samozřejmě byli pryč, tak jsem zjistila, že nejsou jeho rodiče. Neboli Alex s Luckou jsou adoptovaný. Dobře, ale to asi na tom nic nemění, ne? No, tak trochu ano, nebo aspoň abyste byli v obraze a trošku vám to všechno docházelo, tak praví rodiče Alexe a Lucie, tak otec je zavřený ve vazbě a matka je v psychiatrické léčebně, takže jsou oba nemocní. Tak to se nečekalo. To by se mnohé vysvětlovalo. Jejich chování a myšlení. Úplně mi to zapadá jak pucle. A jak se říká, jablko nepadá daleko od stromu. No ale co s tím? No, jo, a každopádně rodiče, teda nevlastní rodiče, jsou nám ochotný pomoc. Moc jich to nepřekvapilo, jejich chování vždy prej byly hodně divný oba dva. Jo, to by bylo super. Takže, kdeže je Lucka? No, nechali jsme ji v lese. Svázali jsme ji ke stromu a pro naše bezpečí. Ale víte co, klidně tam můžeme dojít, než přijde policie, tak my s tím jdem ještě se vrátit. Tady to je, pojďte. Davide, kde je? Kámo, já přísahám. Přísahám, že tam byla. Teď jsme ji tam svázali. Ten strom si pamatuju. Kdo ji svázal? No, já to byl. A proč? No jasný. Skvělý, děláš si srandu? Nemohl jsi to aspoň dát? No, to by nebylo o nic lepší dát Adamovi. My se musíme snad postarat o všechno. No a to je takovej problém, že utekla? Vždyť je to dítě, nebo já si ji pamatuju jako dítě, takže čeho by byla schopná. Pančelko, tahle holka je stejně nebezpečná jako Alex, možná i víc. Jen to má teď v hlavě trošku zamotané, co se týká důvěry. Asi. Ty vole, tohle je nekonečný příběh. No nic, jdeme ji hledat. Hon na psychopatku! No, já ani nevím, kde začít. A kde je Daniel? Zůstal hlídat Alexe. A jak tak koukám, tak udělal asi dobře. Aha, to je dobrý nápad. To mi ani nedošlo. Nevadí, tak kde začneme hledat? Myslím, že rozdělovat se už nebudeme, že ne? Ne, rozdělovat se nebudeme. Už mi to stačilo. Jak jsem to mohl špatně utáhnout? Já prostě si pamatuju, že jsem to utáhnul a nemohla si toho sama rozvázat.
lidi. Kde je ta holka v té červené mikině? Nevím, jak se jmenuje. Počkej. To je ono. Možná to byla ona, co pustila Lucku. Jaj, proč by to dělala? Nezapomeň, že Lucie umí manipulovat. A vy jste jí dokonce věřili. Takže jestli dokázala získat vaši důvěru, tak s tamtou to nebude určitě složité. Hej, a věděla vůbec ta holka o Lucii? Ne. To nemohla vědět o Lucii. Mohla jí zmanipulovat, říct jí, že je naše kamarádka a že to byl Alex, který jí svázal. A ona jí pak mohla pustit. Jenže, kde jsou? Toť otázka. Ale přijde mi tvoje teorie logická. Dává smysl. Asi to bude znít vtipně. Nebo zvláštně, ale máte nějakou zbraň? Samozřejmě. Já mám pandičku. No, já si asi něco najdu po cestě. Ty vole, počkej, já tu mám ten zázračný klacek. Tady! Dobré. Budu improvizovat, nic jiného mi nezbývá. Já mám nechty. To stačí, ne? Dobře, ale myslím si, že tohle celé by měla řešit policie a ne děti. Chápu váš postoj, ale na tohle teď není čas. A jestli chcete, tak se můžete vrátit zpátky na chatu za ostatními a zavolat policii. Možná to bude i lepší. A nechat vás tu? To nemohu. Ne, nebojte. My to dáme. Ale musíte spolupracovat, takže nám teď nejvíc pomůže, když půjdete zařídit tu policii. Dobře. Ale slibte mi, že budete opatrní, ano? Polehněte se. Budeme. Budu se snažit co nejrychleji najít pomoc, ano? No dobře. Nejsme sice Lucie, lovkyně lidí, ale jsme taky chytří, ne? Zvládneme najít nějakou stopu. Co? Nechci nic říkat, ale já nám moc nefandím. No ano, věčnej pesimista. Počkej, co tím chceš jako říct? Dobrý, na tohle teď není čas. Tak jo, co tu vidíme? Máme tu ten pro vás a stopy, které jsou i naše. A teď, jaký jsou naše a které jsou jejich? No, vidíte? A máme tu první problém. Here we go again. Lidi, já bych se nakonec rozdělila, ale jen tady, tak, aby jsme stále na sebe viděli a porozlídli se. To je dobrý nápad. Jo, tak se prosím všichni rozdělte, jo? Počkej, Gabi. Ano? Ale nevím, jak dlouho tohle celé potrvá, ale vím, že to, co bych chtěl udělat, už dlouho nevydržím. Dobře, jestli si myslíš, že je teď dobrá chvíle to udělat, tak to udělej. Chtěl bych ti dát konečně pořádnou pusu. Bez vyrušení. Jo, tak s tím nemám vůbec problém. Gabi, vstávej! Počkej, co?
Co to, sakra? Je ti něco? Ne, nebo já nevím. Nebyli jsme před chvílí v lese? No, v lese jsme určitě ještě nebyli. To jsme nemohli stihnout. Vlastně, teoreticky, neměli jsme jak ještě stihnout. Jak nebyli? Co tím chceš říct, když jsme tu strašně moc dlouho? Tak o tom nevím. Ale vím na 100%, že jsme tu teprve první noc. A dneska je první den lyžáku. Včera jsme teprve přijeli. To byl jen sen? No mě jebne. No, to je dobrý začátek. Snídaně všechno vyřeší. Vyspala jsem se hrozně. Co je? Kámo, proč na mě mává? Co? Jaj. Nevím, asi se dobře vyspala. Dobře. Ty vole. Hele, já nechci nic říkat, nic ve zlým, ale jsi opravdu v pořádku, protože nevypadáš tak. Ne, nejsem. Protože zdál se mi sen, který prostě byl reálný. Vy všichni jste byli reální a já jsem nějaký Matrixu? Jo. Hele, víš co? Já bych ti dokázala sehnat pomoc. Třeba učitelka, ta opravdu dokáže poradit. Výborně, teď si myslíš, že jsem magor. Dobře. Hele, co třeba si sednou a já ti všechno povyprávím. Jo, dobře. Ráda si to poslechnu. Jo. Počkej. Tohle je na mě moc silný kafe. Já, Daniel? Vždycky jsme si maximálně řekli ahoj. Jo, promiň. To asi není zrovna to nejdůležitější z toho, co jsi mi řekla. Počkej, takže stručně, Alex je psychopat, který nejdřív unesl Davida, toho jsme zachránili. Tu chvíli zdrhnul, my jsme ho šli hledat, uvěznil nás ve jeskyni, ale našli jsme východ. Tu chvíli se objevila sestra, bouchla Daniela, ukradla ho, my jsme šli za ním, chtěla bouchnout Davida, byla na naší straně, pak ne, chtěli jsme zachránit učitelku, nebo nejdřív Daniel. No prostě... Nechápu. Nějak takhle? Jo. Lépe stručně bych to neřekla. Divný, co? Dobře, mám k tomu jen pár věcí. Za prvý, já a Daniel trošku jako nedává smysl, protože no, už nějakou dobu to nedává smysl. Za druhý, Natka by použila pánvičku. Ta holka se bojí zvednout skleničku jen proto, aby si nezlomila nehet. Kluci, to asi nekomentuju, protože to by možná sedělo, i když, no. A za čtvrtý, Alex, vždyť je úplný bobánek, ten by neoblížil ani mouše. Je to pracovitý kluk a hodnej hlavně. Hele, já chápu, že to je tak těžké pochopit, ale já přísahám, že to bylo skutečný. Že se to opravdu dělo a jako cítila jsem každý úder, každou facku, kterou jsem dostala od Alexe. A... Já si blázním. Nevím, měla bych možná jet domů. Ale víš co, já už moc hlad nemám. Nechceš jít do pokoje?
Tam je aspoň větší klid a můžeme si o tom víc pokecat. Jo, děkuju. Já fakt doufám, že nejsem blázen. Čau, holky, jak je? Všechno v pořádku? Alexi? Jsi v pohodě? Nepotřebuješ pomoc? Sorry, já nechtěl jsem se tě nějak špatně dotknout. A promiň, já nemůžu. Musím jít. První noc, to je vždycky šílenství. Jdu jí zkontrolovat. Ahoj. Já se omlouvám, asi to bylo divný. Jo, trošku. Hele, já Alexe znám 8 let a vím, že je hodný člověk. Takže byl to jen sen? Já nevím, jak bych ti to lépe vysvětlila, ale jsem si na tisíc procent jistá, že to nebyl jen sen. Protože to bylo tak reálný, hlavně tak dlouhý. Skoro to byl týden. Počkej, týden? To asi ne. Jako říká se, že třeba se ti zdá sen, který podle tebe trvá tak 3 hodiny, ale doopravdy trvá méně jak 2 minuty. Víš, že jsme tu teprve den? To mi došlo. Asi už vím, jak ti dokázat, že to nebyl jen sen. Pojď za mnou. A já jsem si dneska chtěla číst. Tady to je. Tohle místo. Myslíš tu spíš, kde se ukládají potraviny? Tam je totiž tajný vchod. Jo. Ale já ti do toho vůbec nechci kecat. No, ale ta spíš je tak malá, že se tam maximálně vejdou 3 lidi. Věř mi. Takže kdyby tam byla tajná místnost nebo vchod, je to úplně jedno, tak to nemají kam dát. Prostě pojď a uvidíš. Teda doufám, že nejsem opravdu blázen a že to nebyl jen sen. Měla bych začít psát knihu. Do prdele. Počkat. Co tady děláte? Jsem přesně věděl, že někdo přijde. Holky, sorry, ale tohle je naše místo. Potřebuji Klárce něco ukázat, tak jestli můžete malinko uhnout. A jak to, že nejsi překvapená, co tady děláme? Ani ne. OK. Tak jo, tohle potřebuji posunout. Hej. Ona na něčem jede? Ale já nevím. Znám jí teprve den. Ani ne. Jo. Měla jsem pravdu. Ale vždyť... Jak se to tam vešlo? Wow. Pomalu, Snake si. Vážně se to děje, nebo jsem si dal větší banger? Kámo, ty vole, kdybych to věděl dřív, tak se tady neschovávám jak sardinka. Už mi věříš? Jo,
Asi já nevím, promiň, ale jsem v šoku. Co tam vůbec dole je? Podzemní tunely, jeskyně, je to hrozný bludiště. Hele, sorry, ale budeš muset nám tohle vysvětlit. Už jsme v tom namočený s tebou. No, snad jsem řekla všechno. Nechci to totiž znova opakovat. Jo. Jste v pohodě? Ty krávo. Kámo, tak tohle je lepší než ten můj banger. Počkej. Můj mozek teď nemozkuje, jako při hodině matematiky, takže já patřím mezi ty jednodušší. Musíš na mě pomalu. Takže chceš mi říct, že tohle všechno, co jsi nám povyprávěla, tuhle úžasnou historku, tak je původně sen, ale doopravdy se teď děje. Nebo nevím. Jak? To je právě ten problém. Já se rozešla s Natálí. Počkej, vynechala si tu čas, kdy ty s Davidem. To není důležitý. Ale sorry, ale tohle ti fakt nežeru. Promiň. A co se týká ty spíše, tak mohla si najít včera. Spíš se mi zdá, že chceš být zajímavá. Přesně. Souhlasím, sorry. Dobře. Počkej, něco zkusím. Vím o té sázce. Počkej, jakou to... Vy jste jí to řekli? No, já určitě ne. Hlavně jsem s ní ještě pořádně nemluvil. Ani si nepamatuju její jméno. Já taky ne. A hlavně... Čemu by nám to bylo, když chceme všichni vyhrát tu sázku? Už mi věříš? OK. Posloucháme.